Ještě do 31. srpna je možné navrhovat projekty na vylepšení veřejných prostor v Mostě a Litvínově. Obyvatele k tomu vyzval největší zaměstnavatel v regionu Unipetrol. Kampaní Unipetrol lidem je možné podávat návrhy na nové projekty. Za dobu trvání už přišly návrhy na nové cyklostezky, dětská hřiště, koupaliště, květinové zahrady, psí parky či třeba letní kino na Mosteckém Šibeníku. V tuto chvíli máme nějakých 150 návrhů, které došly přes SMSky. Přesné číslo všech návrhů budeme vědět, až deinstalujeme sběrné boxy, které jsou na veřejných místech. To znamená, že po konci srpna budeme sčítat veškeré došlé návrhy a z těchto potom návrhů vybereme ty relevantní, které v té trojici Unipetrol, Most a Litvínov jsme schopni nějakým způsobem zrealizovat. Nápady lze posílat formou SMS na číslo 736 304 031 anebo psát na lístečky a vhazovat je do sběrných boxů, které jsou k dispozici na veřejných místech a institucích, ale také ve speciální tramvaji, která jezdí mezi Mostem a Litvínovem. Kampaň Unipetrolu je dobrá věc, kdy vyzývají všechny občany nejen města Mostu, ale i Litvínova, aby se zapojili do téhle kampaně, navrhovali projekty, které by chtěli realizovat na území svého města. A já bych skutečně rád vyzval všechny, pojďte se zapojit, nic to nestojí, projekty se vyhodnotí a ty smysluplné dostanou šanci. Po konci srpna, po prvním kole vyhodnocení návrhu lidí, vznikne užší výběr a z něj pak lidé v dalším hlasování vyberou to, co budou považovat za úplně nejlepší. Most i Litvínov se tedy mohou v příštím roce těšit na nová vylepšení. A jaká? O tom můžete rozhodnout i vy.